vám lhostejná budoucnost naší země? Nejste spokojený s Evropskou unií? Nejste spokojený s prací naší vlády? Přijďte vyjádřit svůj názor. Srdečně vás zvu na demonstraci 18. července v Praze na Václavském náměstí od 15 hodin. Vystoupím tam jako řečník a řeknu vám spoustu věcí od srdce. Takže doufám, že se tam uvidíme.